Přátelé, kamarádi, vítám vás u Aleše na střeše. Tato střecha se nachází na terase u Zlaté studně, na Malé straně v Praze a já si tady budu zvát hosty z hudební i herecké branže na rozhovory. Mým prvním hostem, úplně historicky prvním hostem, bude muž, který měl tu odvahu přijít. Je to písničkář, český písničkář, který se jmenuje Honza Pokorný, ale všichni ho znáte pod jménem Pokáč. Ahoj. Aleši, ahoj, zdravím vás, vítám vás tady u Aleše na střeše. Musím teda říct, že to není Alešova střecha. Přesně tak. Ale to nic neubírá na tom, že to určitě přesně tak. Je krásná střecha. Teďko momentálně to je moje střecha, asi tak na hodinu. Ale jinak jsme na terase u zlaté studně, na Malé straně. Pokáči, ty jsi tady úplně první u mě na střeše. Ty jsi v některých rozhovorech říkal, že chodíš často běhat se svou ženou. Jaký máš tak běhání, to už jsme se bavili, že teďkom nemáš moc rád běhání. Nicméně se svou ženou, když jsi byl běhat, tak vždycky jsi skončil druhý. Ale tady jsi první. No, vidíte, je to velká čest i být druhý v běhu s olympijskou atletkou, stejně tak být první tady na tomhle krásném rozhovoru, na tomhle famózním místě. Já musím říct, že jsem nadšený. Možná tu půl hodinu strávíme jenom, že se budeme koukat tady na ty střechy a bude to půl hodina ticha a bubnování kapek deště do střechy. Takže jo, děkuju za pozvání, ukecal jsi mě a jsem rád, že tady jsem, protože to je hezký. To jsem moc rád. Ono se to tak hodí, protože zrovna dneska vychází tvoje nová deska, nové album, které se jmenuje Rodinné album. Pravděpodobně tím názvem Rodinné album je to nějak spojený s tvým rodinným životem v současnosti. Tvoje žena Eliška, bývalá atletka, sedmibojařka, a s ní máš dva kluky, Teodora a Tobiáše. Prosím tě, jak jsi vůbec dokázal Elišku, atletku, zbalit? Jak je to vlastně možný, ty písničkář? často se sám sebe ptám a velmi často si odpovím tím, že podle mě jsem využil poměrně lstivě toho, že Eliška, jak byla léta zvyklá se pohybovat mezi vrcholovými atletkama a atletama, tak prostě ty vyrýsované postavy a nabušené figury jí nic neříkají. Naopak pak, když přijde ajťák jako já, tak se řekne, to je něco novýho, to jsem ještě neviděla, to musím mít. Takže jinak si to nedovedu vysvětlit, ale my jsme zároveň, když jsme se dali dořečit poprvé, tak prostě Eliška má ráda muziku, já mám rád sport, máme poměrně jako podobný třeba vkus, co se týče muziky. Myslím, že náš první společný koncert, kde jsme se tak nějak dali dohromady, byla Lucerna Music Bar, kde hrála Vypsaná fixa. Jo, velká romantika, zdravíme Mardyho. A jo, tak nějak tak to dopadlo, ale musíte se zeptat jí, já furt nevím. Myslím si, že on má dobrý smysl pro humor, tak si vybrala mě. Mm. Ty máš dva kluky, a ty když jsi byl mladý nebo v dětských letech, čím jsi chtěl být? Měl jsi nějaký sny? Někdo v dětství, kluci většinou, že jo, chtějí být kosmonautem, pilotem. Čím jsi chtěl být ty? Já myslím, že jsem začal asi jako popelář úplně v raném věku. Ale pak dlouho mi vydrželo, že jsem chtěl být profesionální fotbalista. Uh-huh. A to jsem chtěl být prostě, nevím, od pěti až do teď. Ale teď už asi zjišťuju, že ve 33 letech, což je mě, většina sportovců končí kariéru, takže už asi to neklapne, i když ještě nikdy neříkej nikdy, ale asi se musím smířit s tím, že to nevyjde. A pak tak najednou jsem začal hrát na kytaru, občas mě zatleskal za to, tak jsem si říkal, to by vlastně taky mohlo být fajn. Mm-hmm. Ještě se zastavím u toho popeláře, to jako byl i můj sen jako v dětství. Ty k tomu vedeš i trošku tvé syny, k tomu popelářství, jsem slyšel. Je pravda, že naši, zejména starší Tedík, kterým jsou 2,5 roku, mladší Tobík, ten z toho ještě nemá tolik rozum, ale teď ten vždycky, když jdou popeláři, tak kouká, prostě sleduje to a vím, že už i párkrát nás pan hlavní popelář pozval do auta popelářského a projeli jsme s ním kolem bloku a byl to zážitek, teda jak pro Teďka, tak pro mě, protože je to zase jako jiný svět, ale jako je pravda, že malej z toho byl úplně nadšený. A pokaždý, už tak nějak tuší, když se blíží čtvrtek, kdy jezdí popeláři, už tam čekáme,
a když to zrovna vyjde, a trefíme zrovna, že jedou popeláři, tak máváme samozřejmě vždycky a někdy nás naberou, tak to jsme rádi. A i když teďka v tohle počasí už jim to nezávidím. Mm. Takže jo, ale tak nejenom popeláře, ale i letadla, když vidí letadla, tak je stále. Dopravní prostředky obecně jsou taková jeho jako silná záliba, ačkoliv jako si myslím, že jsme to do něj nějak jako netlačili. Jo, mám na výběr zvířátka, dopravní prostředky, nevím co ještě, prostě jídlo nebo to, ale do auta, hasiči, sanitky, tohle má rád. Mě tak napadá, že kdyby ti tvoje kariéra nějak skomírala hudební, mohli byste si pořídit jedno popelářské auto, kluci už budou velcí, stáli by vzadu na stupátkách, ty by si řídil a měli byste firmu popelářskou. To je nápad. Uvidíme třeba na to jedu. Já teda se přiznám, že bych si úplně netrouf asi se vytáčet v těch jako malejch uličkách s tím obřím, vůbec nechápu, jak se tam vejdou, to je prostě neuvěřitelný. Ty máš na svém albu novém, které se jmenuje Rodinné album, máš několik zajímavých nových písniček, které vlastně ještě lidi a fanoušci neznají. Jedna z nich, ta nejznámější, kterou už znají pravděpodobně všichni svý fanoušci, se jmenuje Rodinný typ. Mě by zajímalo, kdy naposledy jsi vybíral ve slevě sekačku například, nebo kdy jsi zalíval kaktusy. Nedávno jsem zrovna zalíval doma kytky a já vždycky se zeptám, jako jestli tam zalejit i ten kaktus, a ona říká, že žádný kaktus nemáme, to je nějaký aloe, ale prostě je to píchání, něco, ale není to kaktus, že já se v tomhle opravdu nevyznám. A teďka jsem vybíral, co jsem vybíral, nějaký kůvičky třeba, takovýhle věci taky v akci. Ale do zoo pravděpodobně chodíš se syny na gorily, zpíváš tam ty písničce právě krom těch sekaček a krom kaktusů, tak zpíváš o tom, že chodíte do zoo na gorily. Je pravda, že v zoo jako takový, myslím, že jsme zatím nebyli, jsme v zooparcích několika, zároveň jsem i hrál v různých zooparcích jako koncerty a tahle ta písnička, o který mluví, vznikla konkrétně pro zoo Praha, myslím, k otvírání vlastně nový sezóny a docela se to chytlo, má to pěkný čísla na YouTube, tak jsme si řekli, hele, zoo song patří na rodinný album, tak ho tam dáme. A jo, je to jedna z těch, který třeba naši kluci si jako pouštějí nejčastěji. Vždycky se ho zeptám, co chce pustit, a oni řeknou jo, hoho, což znamená, jo, dneska jdeme do zoo. A podle toho to vždycky poznám, že si pustíme tohle. A jo, no, tak jako zvířátka mají rádi, ale dopravní prostředky je o něco víc. Mohl bys přiblížit písničky, které fanoušci z té nové desky ještě neznají, které neměli ještě možnost slyšet? A vůbec proces toho nahrávání, kde jste to nahrávali, to album, a jak vznikalo? Tak typicky to dělám tak, že nevydávám desku, na který by bylo prostě 90% nových písniček. Většinou to mám tak, protože si myslím, že jako dneska už moc lidí nemá čas poslechnout si album, dneska svý lidi poslechnou jednu písničku a i to je dost. Takže spíš dávám na to, že vydávám postupně nové písničky a pak to shrnu v nějaké kompilaci, v nějakém CDčku, kam dám třeba, nevím, 2/3 písniček, které už lidi znají, ale aby měli důvod prostě se na to trošku víc těšit, tak pár písniček, které ještě neměli možnost nikde slyšet. Tady na tomhle albu hned druhá písnička V peřinách, je písnička úplně nová, je to duet s Gabčou Laškovou, což je zajímavá historie, protože když jsem napsal tuhle tu písničku a viděl jsem, že na koncertech, kde jsem jí párkrát hrál, tak to fungovalo výborně, tak jsem si říkal, no a pojďme vybrat nějakou jako neotřelou, nevokoukanou zpěvačku. Tak jsem oslovil svého kamaráda Tondu Milatu, který má kontakt na všechny holky v Praze, jestli neví o nějaký, která by uměla zpívat a měla jako i malý děti k tomu, protože to je na to téma těch mladých rodičů, nebo rodičů malých dětí. A tak mi právě řekl, hele, zkus tady Gabču, tak já jsem si jako pogoogloval nějaký její písničky, nenašel jsem vůbec nic, protože nic takového nemá, ale pak jsem viděl nějaký video někde jako v obyváku, kde jako zpívá pěkně. No, ve finále jsme to zkusili, dopadlo to výborně, Gabča je skvělá, písnička, myslím, že se povedla. Tak to je jedna z těch nových. Potom jsou tam, myslím, z těch, co nebyly ještě nikdy nikde zveřejněný, je písnička Praha, že tematicky tady proto, kde jsme teď, což je, jako měl jsem v plánu dlouho napsat písničku o Praze, všichni, no většina z nás zná třeba Prahu od PSH, ale vlastně myslím, že jsou i lidi, kteří třeba neznají a no, pro který to třeba není jejich styl. Já jsem řekl, že udělám takovou písničku tady o tom našem hlavním městě, kde já už musím se přiznat, že jako vlastně jsem místňák, třeba jsem se tady narodil, ale ve 3 letech jsme se přestěhovali, vlastně ve 20 letech jsem se přestěhoval zpátky, takže už zase 13 let v kuse tady žiju, ale někde mi někdo říkal, že když tady žije náplava 5 let, tak už je místní, takže to je takový období hájení, a který už mám za sebou.
A to je teda písnička Praha, kde vlastně jako vůbec poprvé máme použitý akordeon, což je nástroj, který mám hrozně rád. Neumím na to, můj táta na to umí. A vím, že ani můj producent Honza Balcárek, u kterého všechno nahráváme, na to neumí, takže proto jsme se k tomu nikdy jako nedostali. Ale tentokrát jsme řekli, hele, tady by to slušelo, tak oslovíme kluky z Jelenů, ze skupiny Jelen, jestli by nám tam nenahráli nějakou harmoniku, a oni samozřejmě hrozně šikovný, hned do druhého dne to bylo, bylo to skvělý. Takže to je další písnička z těch, který ještě nebyl nikde. A potom je tam song Dneska jsem byl běhat, což je právě písnička, která je o té mý běžecký historii, když jsem byl asi před 2 lety asi 3x za sebou běhat, a tím pádem už se ze mě stal profesionální běžec. Koupil jsem si samozřejmě všechny ty sluchátka, to potítko, to sportovní tričko, který ladí s těma keckama, ale zajímavý, že jako moje časy se nikterak nezlepšily, to je paradoxní, a vlastně jsem to nenáviděl úplně stejně jako předtím a jako to nenávidím teď. Každý ten krok je úplně hrozný, fakt jako, já hrozně rád hraju fotbal, míčový hry, jako fakt jako kdykoliv je možnost, tak si zahraju, ale jen tak někam běžet, protože běžím, pak ten pocit, jako když člověk doběhne domů, pecka, ale je to jako ze stejného důvodu, prostě si nevím, nepíchám kudlu do břicha, abych pak až si vyndám, řeknu, no, tak už to mám za sebou, no. Takže není to úplně můj nejoblíbenější sport, ale aspoň z toho vyšel song, no, tak aspoň tak. No, přesně tak. Ty jsi to nahrával částečně i někde na Severní Moravě s kamarády? Já všechno nahrávám v Novém Jičíně, u Honzy Balcárka, už vlastně 4. album u něj takhle nahrávám, protože jako si rozumíme jak hudebně, tak lidsky. Paradoxně teda většina lidí jezdí, nevím, za Prahou, do Prahy, z celé republiky. Já naopak jezdím do Nového Jičína vždycky 4 hodiny vlakem, ale vždycky to tam nahráváme u Johnnyho v obyváku, no, v pokoji, a vždycky to nějak dopadne. A jo, tak on je hrozně šikovný vždycky na ty aranže, a má pro to ucho, to já prostě nemám. Já umím, jako já tam přijedu s písničkou, kterou napíšu doma s kytarou, to tam zahraju a řeknu, no, tak udělej z toho hit. A někdy to vyjde, někdy ne. A jo, tohle album jsem zase až na jednu písničku nahrával, tam jednu písničku si vzal na starost Honzal Stibůrek z kapely Tomáše Klusek. A to byla písnička Všichni jsme postižení, která vlastně taky vznikala trošku jinak, která vznikala pro Centrum Arpida a k oslavám 30 let. A tam vlastně řekli, jestli bych jim nenapsal písničku, že bych to zpíval s Martinou Pártlou. Já jsem říkal, hele, bomba, s Arpidou už jsem dělal spoustu akcí a s Martinou by si taky rád zaspíval. Tak jsem napsal písničku a písnička, jako mám pocit, že se docela povedla, tak jsme ji dali na desku a myslím, že tam, jako, že tam nedělá ostudu. Takže tohle je jediná písnička, která vlastně nevznikla tady u Honzy, ale jinak to je standardně všechno u Honzy v pokoji a to je ta továrna na hity. Ta písnička, kterou jsi zmiňoval, Všichni jsme postižení, je moc hezká, má pěkný klip. Mně se na tobě líbí právě tohle, to, že podporuješ tady tyhle ty projekty, jako je Arpida pro postižený, nebo v minulosti si naspíval jednu písničku s Aničkou Slováčkovou. Je to tak. Tak ono samozřejmě i tak mě jako mrzí, že spoustu těch věcí, na které třeba přijde nabídka, tak prostě nestíhám. Jo? Nemůžu bohužel uspokojit v tomhle všechny, což mě hrozně mrzí, protože toho dobra člověk může jako napáchat vždycky víc, jo? než ho napáchal, ale to prostě nejde to bohužel stíhat úplně všechno. Ale jsem rád, že občas aspoň, a i proto se snažíme, vystřeba příklad toho, i když jsme plešatý, že než aby jsme dali, nevím, x korun na nějakou, nevím, nadaci, tak nahrajeme písničku, která dál vydělává tím, že si to lidi streamujou, tím, že to hrajou na koncertech, tak dál chodí peníze na konkrétně tady v tomhle případě na projekt Můj nový život, a tam za 3 roky, nebo jak dlouho už je ta písnička venku, myslím, že už něco kolem milionu se třeba vybralo, takže krásný. úplná bomba, mám z toho radost. Ty skládáš texty, já teď trošku odbočím od té nové desky, ty skládáš texty i pro jiné interprety, nejenom teda pro sebe. Složil si pěknou písničku pro Lucii Bílou, Dobrý kafe. Složil si písničky pro Miraj, Rybičky 48. Jak si vybíráš tady tyhle ty zakázky? Oslovují tě sami interpreti, nebo ty sám se nabízíš některým a odmítáš některý nabídky? Jo, tak my jako z různých akcí a festáků se známe víceméně všichni, kor tady ta mladá generace, jako nevím, já,
Mirai, Kuba Ryba, Děky z Voxel a tak dál, tak prostě jsme všichni jako velmi dobří kámoši, takže když se ozve kdokoliv z nich, tak typicky jsem rád za tu příležitost, tím spíš, když se ozve Lucka Bílá, protože to je velká čest, když se ozve někdo takový. Na druhou stranu, já většinou se pak jako zdráhám ty spolupráce jakoby opakovat, protože většinou ty první už jsou například jako úspěšný, ať už je to nevím, písnička s Paulem Saltou třeba, jo, taky šílený views, nebo nevím, s Kubou Děkanem. A pak už teda se zdráhám trošku jako dělat něco dalšího, protože pak to lidi budou vždycky srovnávat, prostě říkám, no a tam to bylo lepší a takhle, tak tomu já se jako spíš snažím vyhejvat, ale v případě konkrétně Lucky, když jsem taky myslel, že to bude na jeden song, tak když ta se pak ozvala, jakože chce nějaký další, tak taky jsem nejdřív říkal, hele, nenecháme to u toho jedno, ale Lucka o to měla eminentní zájem a já jsem tím byl samozřejmě velmi poctěný, tak ty písničky, co jsem pro ní dělal, už jsou venku asi 4, jestli se nepletu, což už je úctyhodný číslo a mám rád, prostě mám radost, že se jim daří, že Lucka o mě hezky mluví. Tak ještě 5 nebo 6 písniček pro Lucku a můžete vydat společný album, jenom s tými písničkami. Vlastně jo, no tak jako, myslím, že všechny ty 4 songy, ani jeden z nich ještě na žádný desce není, takže kdo ví, třeba to tak bude, no. Ale opravdu jako fakt z toho mám radost, protože musím říct, že u toho, kromě u té písničky Dobrý kafe, která se dá označit asi za tu nejúspěšnější, i když ty ostatní mají prostě skvělý čísla, lidi to mají rádi, ale to Dobrý kafe, prostě to, co se z toho stalo, je jako fakt jsem to nečekal, neumím to ani nějak vysvětlit, prostě někdy se z toho stane nějak ten v uvozovkách asi hit, což tady možná už tak nějak se nevím, jestli dá říct, ale prostě tak nějak si to sedlo a vím, že často se v písničkách prostě vrtám prostě den, týden, 14 dní a převolu tam slovo, tady to jsem víceméně ten mi Lucka napsal, jestli už to mám, já jsem to ještě neměl, tak jsem to do večera nějak spíknul a vzniklo z toho tohle, no, hele, fakt je to hrozný dobrodružství, tady to zaměstnání a no, povolání spíš a nikdy nevíš, prostě jsi přesvědčený o něčem, že to bude mega pecka, nikoho to nezajímá, pak víš, no pak se říká, že hele, tohle bude, Bůh ví co, a pak to najednou exploduje, takže jo, je to zábava. Mm. Ale zatím myslím, že jsme popovídali docela dost už teďko. A bavili jsme se o té nové desce, bavili jsme se o Pítnice Praha, která teda ještě nikdo ji nezná. Co kdyby znám tady kousek té Prahy, když jsme tady v takovým krásným prostředí v Praze, že by nám zahrál? Já myslím, že kdy jindy než teď. Tak jo, děkuju. Takže přátelé, kamarádi, Pokáč, Praha. Premiéra, ještě jsem to nikdy takhle veřejně nehrál. Kor na střeše. Praha, pojďme na to. Vy máte autobus, my máme metro. A co je u vás cool, je u nás retro. Tohle je Praha. Tohle je Praha. U vás v hospodě se masnějí karty. U nás fotíme si laté arty. Tohle je Praha. Tohle je Praha. Do nebe tyčí se stovka věží. Doprava stojí, když lehce sněží. Jo, u nás v Praze je sice draze, ale skvěle. A když tě to neba, tak si jdi třeba domů, hele. U vás před barákem máte ovce, my zase dílery a bezdomovce. Tohle je Praha. Tohle je Praha. U vás dospělí chodějí do práce, u nás je na kafe a demonstrace. Tohle je Praha. Tohle je Praha. Do nebe tyčí se stovka věží, doprava stojí, když lehce sněží. Jo, u nás v Praze je sice draze, ale skvěle. A když tě to neba, tak si jdi třeba domů, hele. Když myslíš, že máš pro strach uděláno, projdi se po Žižkově ve 3 ráno. Tohle je Žižkov. I to je Praha. Václav na koni si vysedává. A věta přijdu díl, tu smysl dává. Tohle je Praha. Jo, tohle je Praha. Do nebe tyčí se stovka věží. Doprava stojí, když lehce sněží. Jo, u nás v Praze je sice draze,
ale skvěle. A když tě to neba, tak si jdi třeba domů, hele. Do nebe tyčí se stovka věží, doprava stojí, když lehce sněží, jo, u nás v Praze je sice draze, ale skvěle. A když tě to neba, tak si jdi třeba do Brna, na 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 na. Wow! Děkuji, děkuji, tady s tím panoramatem, to jde samo. Pokáč, Praha, u Aleše na střeše. Takže Pokáči, jak tě oslovují lidé? Oslovují tě Honzo, pane Pokorný, nebo pane Pokáči, jak ti říkají děti třeba? Děti mi právě, jako moje děti. Moje děti, počítám tatínku. Moje děti říkají většinou táta. Cizí děti mi říkají většinou pane Pokáči, nebo pane Pokáč. Lidi mi říkají většinou Pokáči. Honza mi říká možná moje máma a moje žena, když jako už neví, jak jinak mi říct. A kamarádi mi říkají Poky, což je takový, už od Gimplu se to nějak tak táhne. A jako slyším, dá se říct, na všechno, ale Honzu je spoustu, Pokáčů už míň, takže tím je to asi jasně specifikovaný. Ty jsi měl takový zajímavý začátky, aspoň teda pro většinu muzikantů, ty jsi začal hrát docela pozdě na kytaru. Protože se věnoval té fotbalové kariéře. Jo, na tý jsem makal, jo. V té vesnici, jo. Která má takový složitý název. Stehelčeves. Stehelčeves, přesně tak. Neprorazil si v té fotbale, ale pak jsi dal kytaru do ruky. A najednou to šlo samo. Ale zároveň si studoval IT. A musím říct, že mě překvapilo, ty musíš být velice chytrý člověk, bedna, možná genius, protože jsi pracoval dokonce v Bruselu, v centru Evropské unie. Pro jednu mezinárodní firmu a mě by zajímalo, co jsi tam vlastně vytvářel. Je to tak, tak tu první půlku to nechám asi na ostatních posouzení. Já bych spíš řekl, že nejsem úplný genius, ale nebudem to dál tady do toho zabrušovat, aby jsme z toho nemuseli vybrušovat. A jo, byl jsem v Bruselu, pracoval jsem právě v jedné automobilce na vývoji autonomních vozidel. Já jsem tam byl právě, myslím, po svojí bakalářce před svojí diplomkou na ČVUT právě, kde jakože bakalářka se tak nějak povedla, s tou jsem pak byl někde v Linci na stáži, tak tady pak mě oslovili přes mýho vedoucího těch prací, jestli bych nechtěl právě na půlroční stáž do Bruselu, tady do té automobilky. Já jsem řekl, a už tam někdo byl tady z ČVUT a oni mi řekli, ne, budeš první, běž to prošťouchnout. Tak jsem řekl, no a třeba někdo, kdo mi dá nějaký tipy na nějaký ubytko. Ne, musíš si to zařídit sám. No, tak jsem jako googlil nějaký ubytka, řekl jsem, hele, jako, moc se mi tam nechtělo, protože to mám rád doma. Ale řekl jsem si, že mi to hodně dá, což ve finále mi to opravdu hodně dalo, stejně tak prostě si podporuju každého studenta, který zvažuje se jet do zahraničí, tak říkám, rozhodně tam jeď, protože to je asi poslední příležitost možná, když se ti tohle povede na půl roku někam úplně jako bez nějakých upletaček. Takže a bylo to v době už, kdy už jsi hrál na kytaru, takže jsi hrál i zahraničním zaměstnancům, kolegům na kytaru? Na kytaru jsem hrál, ale vím, že jsem jim tam pouštěl, že tenkrát už jsme měli s Voxelem klip Zejtra je taky den, který já jsem považoval prostě za prostý masterpiece, protože to mělo třeba milion views, tak jsem říkal, hele, rock and roll, prostě rocková star vám tady pracuje a vy to vůbec nevíte, tak jsem jim tak poslal a oni to jako pokyvovali a tak oni nebyl Čech z nich, že jo, takže tomu někdo nerozuměl. Vím, že ten dánský šéf mi tam řekl, že to má good beat, že to má jako dobrý beat, beat není. No to je jedno, nechal jsem to být a vrátil jsem se zpátky tam k programování. A jo, snažil jsem se tam v tom bytě jsem si tam udělal takovou jako motivační zeď, že jsem si tam nalepil Eda Sheerana, Passengera a další, vlastně Jacka Johnsona a že tam byl takový koutek, že tam budu psát ty songy a vím, že jsem tam nenapsal ani prd. Nějak prostě se to nesešlo a za ten půl roku myslím, že jsem fakt nenapsal nic pořádného a to jsem tam kytaru měl a ještě jsem jako zkoušel psát, ale nic pořádného z toho nevylezlo. A vím, že potom, když jsem se vrátil do Čech, tak za pár měsíců přišla nabídka z té Toyota, jestli bych tam nechtěl, respektive z té automobilky, jestli bych tam nechtěl jako natrvalo jít pracovat na plný úvazek, ale v tu chvíli já jsem si řekl, hele, zkusím ještě
zamakat na té muzice, jestli nám to bylo v době, kdy po mně ještě neštěch, dá se říct ani pes, koncerty nebyly žádný. Zkusím prostě psát songy a vydávat songy a uvidíme. Jako, já bych si to pak vyčítal zpětně, že jsem to prostě neskusil tady tuhle tu kariéru v úvozovkách, která mě láká. No a tak jsem začal prostě točit videa, vydávat songy, občas někde jsem vybral na nějaký klip nebo něco takového. A tak nějak se to pomalu začalo nabalovat, až to zatím teda nevypadá, že tam půjdu pracovat do té automobilky, ale co není, může být samozřejmě. Zmiňoval jsi Eda Sheerana a další Passenger, že jsi měl plakáty jejich na zdi, pravděpodobně tví vzorové. Půjdeš na Eda Sheerana, zanedlouho bude hrát znovu v Praze, ne v Praze, bude hrát v Hradci Králové, pardon. Nedaleko Prahy, no, v Hradci Králové. Tam právě asi vznikl, myslím, nějaká trošku chyba v komunikaci mezi managementem Eda Sheerana a mým managementem, protože já v ten den mám troják, jo, tři koncerty, takže do toho Hradce bohužel nikdo nepřijde, jo, protože všichni budou na těch mých městských slavnostech. Takže tam bohužel, to mě mrzí, že tady asi jazyková bariéra, si myslím, že to možná způsobila, ale bohužel teďka se tam na něj teda nepodívám. Když byl minule v Letňanech, tak jsem byl, moc se mi to líbilo, že byl tam s kytarou, hrál písničky, což já mám rád. A doufám, že příště to nějak jako sladíme líp ty termíny. Moje cesta začala po klubech, klasicky, ale šla docela rychle. První desku si křtil v Lucerna Music Baru, druhou desku ve Fóru Karlín, třetí desku už si křtil loni v O2 Aréně. Jaké jsou tvé další cíle? Kam se chceš dostat? Bude to Eden, jak jsem vtipně říkal v jednom svém klipu, Eden je ztracený, strahově zbouraný. Tak. Kam půjdeš dál? No, máme v plánu, dneska, když se to natáčíme, tak vlastně zítra křtíme čtvrtou desku, protože jsme zjistili, že prostě z O2 Areny už není moc víc kam v Čechách, takže musíme za hranice. Čechy už jsou na malý, tak jdeme na Slovensko, konkrétně do Bratislavy a je to tam téměř před vyprodáním, bude to skvělý, bude to krásný, tak se na to těším. A jak jsi říkal, že to vzalo jako rychlý obrátky od toho začátku, to sice jo, jenže na druhou stranu musím říct, že první deska vyšla 2017, řekněme, ale první nějaký moje demáče vycházely nebo vyšly v roce 2008. Mm-hmm. Jo, takže ta cesta je prostě hrozně dlouhá a to lidi nevidějí, co prostě za tím vším je. Vždycky si, já jsem líto těch lidí, třeba nevím, ze Superstar, co prostě někde třikrát zaspívají a zná je celá republika a pak má jet na koncert, tam je 200 lidí, oni říkali, jako když tady nikdo není, ale jako 200 lidí, než já jsem dostal na koncert 200 lidí. Tak to mi trvalo, to bylo tak těch 10 let. To prostě dlouhá cesta, strasti plná, ale když to děláte, protože vás to baví, tak je to prostě, tak je to radost. Na vystoupení, tvoje vystoupení v O2 Areně, jsem četl i trošku menší kritiku, ale pak jsem četl i kritiku například na videoklip, ve kterém nabádáš svobodné maminky k alkoholismu, respektive k pití vína. Jasně. A pak samozřejmě jsem četl i kritiku například na písničku Holky to objektivně lehčí mají. Jak se vyrovnáváš s kritikou? A vůbec děláš si z toho něco? Nebo protože ty tvé písničky, já to vnímám tak, že je to nadsázka, ale někteří lidé to můžou vzít vážně. Co? Je to tak a s tím já jsem zjistil, že prostě nic neudělám. A vím, že když se mě zpočátku pár lidí ptalo, jestli když žila písnička v lese, jestli opravdu jako tam jako nabádám děti, ať nechodí do toho lesa, tak jsem říkal, ne, teď přece jako ten klip je hezký a je to prostě naca. Ale když jsem mě pak ptal už jako 20. tak říkám, ale jako přeberte si to sami, já nejsem od toho, abych vám vysvětloval, jak to myslím. A žijeme ve svobodné době. Já si můžu psát, co chci, vy si můžete poslouchat, co chcete, buďme rádi za to, že to takhle je a že jako, když člověk nedostává nějakou jako kritiku nebo hejty, tak to znamená, že není jako v širším povědomí, protože čím více dostáváte do širšího povědomí, tím prostě zákonitě ta kritika přijde a zároveň ti, co jsou nejvíc vidět, tak ty tu kritiku schytávají úplně největší ze všech, takže já myslím, že časem tak jako jsem vlastně přestal víceméně číst komentáře, protože pro mě jsou jako relevantní recenze to, jestli přijdou lidi na koncert, jestli jako baví ty, jestli si znají ty texty. A když přijdou lidi na koncert, znají texty, zpívají si, odcházejí nadšený, tak mi připadá, že to zase není až tak hlavní. Ty jsi v minulosti tím, že jsi hrál fotbal dlouhou dobu, tak jsi přirunul k jednomu pražskému klubu, ano, ke Spartě Praha. Je to tak? A skládal si pro ně písničky. Ty jsi pro ně skládal 9 let písničky a 9 let Sparta nezískala titul. A v momentě, kdy jsi přestal skládat písničky, tak oni ten titul získali.
Já, jako ono to není úplně tak, že jsem pro ně psal 9 let, já jsem pro ně psal tu jednu sezónu a od té doby to byla jako hodně nepovedená sezóna, takže ty písničky prostě taky to, ty fanoušci moc neucenili, když Sparta hrála blbě a pak přišel prostě Plešovům ukulele a zpíval o tom a hrajeme blbě a takže jako to taky nepadlo úplně na úrodnou půdu, ale teď jako víme o sobě, občas se ozvou kluci ze Sparty, teďka třeba vycházel dokument na YouTube o Adamu Hloškovi a chtěli k tomu písničku, tak samozřejmě jsem jim k tomu napsal písničku. Ale k té aktuální sezóně si zatím nic nesložil. Možná, že aby to nezakřikli, že oni si říkají možná, radši ho nebudeme zvát, protože on nám složí zase novou písničku. A za to půjde do kytek. No. Jedna z těch písniček byla nám mimo jiné o Nikolou Stančovi. Ano. To bylo rumunský reprezentant, ano. Který hrál za Spartu, ale ty tam v tom závěru si psal něco, nebo teda napsal ten text a zpíval tam něco o tom, že pomoz Niko, pomoz na Letnou přivést titul. A to se nepovedlo. Jak ti pak bylo, nebo jak se cítil, když ten stejný hráč zanedlouho přestoupil k Úhlaňu nepříteli, v podstatě konkurentovi na Slávě a ze Slávy ty tituly začal získávat? Já si myslím, že člověk to musí všechno brát prostě s nadhledem, zároveň bych neřekl Úhlavnímu nepříteli, myslím, že je to Úhlavní rival a myslím, mezi tím často dneska, prostě jak ta rivalita sklouzne prostě k nepřátelství, tak je to špatně. Prostě no, nenávisti je kolem tolik, že to je úplně jako rivalita, prostě můžeme na sebe nevím, pískat na hřiště, ale pak si sedneme na pivo a prostě kecáme spolu úplně normálně. Taky vím, že prostě jsou nějaký lidi, přijdu, nevím, včera jsme seznámili s novým sousedem, tak jsme hned první věc, co když jsme seznámili, tak říkal, no ale já jsem velký slávista. Takže jsme, ale jako zasmáli jsme se a dobrý a zase předtím jsem vzal někdy děcka na zmrzlinu a ten zmrzlinář jim divtu zmrzlinu nechtěl dát, protože takže myslím, že jsou věci, které je třeba brát vážně, ale tohle rozhodně není jedna z nich. A jako můžeme fandit každý úplně někomu jinému, ale může pak tady si sednem na pivo nebo k čaji, nebo koukáme spolu na telku a jsme prostě bavíme se normálně, protože absolutně není důvod, proč to dělat jinak. A kdo to dělá jinak, tak to dělá špatně. Tak já bych ti možná tady na závěr poděkoval za krásné povídání. A poprosil bych tě možná ještě o jednu písničku, jestli bys nám tady zahrál. A chtěl bych se s tebou rozloučit a hlavně ocenit tu tvoji odvahu, že jsi šel jako první host do tady tohle nového pořadu u Aleše na střeše. Takže děkuju moc a těším se, že nám ještě zahraješ a že se budeme potkávat dál na tvých koncertech a přeju ti, aby se tvoje nová deska, která mimochodem dneska zrovna vychází, jmenuje se Rodinné album, tak přeju, aby se dobře prodávala, aby ty písničky z ní lidé měli rádi, rádi si je zpívali na koncertech a aby se ti plnili všechny přání a plány nejen v hudbě a v hudební oblasti, ale i v rodinném životě. Děkuju. Děkuju za pozvání, vážím si toho. Zrovna jsem neměl tady tu hodinu co dělat, tak jsem se přišel aspoň dobře nasnídat a zároveň rozhovor byl hrozně fajn. Takže děkuju za pozvání a doufám, že jste to dokoukali až sem. Tak a teď si dáme single, který provází vydání téhle nové desky. Je to písnička V peřinách, v originále s Gabčou Laškovou. Dneska to dám solo, i když tady Aleš Gabču připomíná celkem jako s nějakým množstvím fantazie poměrně přesně. Tak, V peřinách, pojďme na to. Děcka už spí, vzbudí se snad až k ránu, hův to byl den. Co máme ještě v plánu, co kdybychom si, ať nevídem ze cviku, zlato dneska dali romantiku. Záda mě bolí, jsem celá utahaná, šúruju, vařím, peru, přebaluju už od rána. Můj drahý nápad je to veskrze skvělý, dát si večer jen pro dospělí. Naliju víno do skleničky, pustíme roman, dětské písničky, vypláchnu ústa vodou od hygieničky. Zatáhnu rolety a zapálím svíčky a hned potom spolu v peřinách usnem po třech vteřinách.
vyzkouším dneska svý nový tričky. Já najdu sexy prádlo mezi vytahanými tričky. Dám si 5 kliků, ať mám tělo bez chybičky. A hlavně nezapomeň otevřít dvířka od myčky a hned potom spolu v peřinách. Usnem po 3 vteřinách. A hned potom spolu v peřinách. Usnem po 3 vteřinách. A hned potom spolu v peřinách. Usnem po 3 vteřinách. Na, na, na. Maximálně půjdu čůradat, ty zčekneš Instagram, ale hned potom spolu v peřinách. Usnem po 3 vteřinách. Wow. Děkuji. Děkujeme Pokáč u Aleše na střeše. Děkuji.